Je to 8 let, tak jsme pokřili první CD. Tady v Británii jsme byla dlouhá doba chuda země. Takže nějaký víno, je to stereotyp víno. Hrám to chlastami jako ostatní Francouze. Jinak ta země nic moc na to. Ten šampaň moc nás nechutná. Šampaň to je kraj, kde jsou oni bublé v země. Tak ty bublé najdeme spíš v Británii v Sidle. Tak myslím, že Tereza Kosková, nemusím vás představit. Víte určitě víc, v té země ještě. Ano, David mě poprosil, abych pokřtěla CDčko. David m'a demandé de faire ce baptême. Quoi, donc, il faut que je dise quelque chose, n'est-ce pas? A třeba bych taky něco řekl, že jo? Seulement quelques phrases. Jenom několik vět. Je suis assez vieille pour pouvoir dire que cette groupe a fait a marqué des énormes progrès de ses débuts. Mais moi, personnellement, j'aime aussi bien leur premier CD que celui-ci parce que c'est cette groupe qui j'aime. I když tato skupina udělala, já jsem dost stará na to, abych mohla říct, tím jsem začala, dost stará na to, abych mohla říct, že tato skupina udělala fakt velký kus práce, dělala obrovský pokroky, jako v oblasti muziky, v oblasti jako tý hudby, kterou slyšíte na CDčku a tak. Ale já osobně mám úplně stejně ráda jejich první CDčko jako tohleto poslední a jako budu mít ráda všechny budoucí CDčka, protože to je celá tato skupina, kterou mám ráda. A v té francouzštině to dobrý, tam to ještě zní jako kterou miluji, tak to je ještě lepší. Takhle. Alors, už můžu přát v tu CDčku? D'accord. Cher CD, je te souhaite de tout mon cœur que tu trouves le chemin vers beaucoup d'écouteurs qui sont capables pas seulement écouter, mais aussi entendre. Milé CDčku, ze srdce ti přeji, aby si našla cestu ke spoustě posluchačů, kteří budou schopni nejenom poslouchat, ale i slyšet. Srdce zkušenou.